Je to tu, je to tady, moje jméno Tom Kizák, já živím tam další videa, dneska diváci tu máme novější mod, se jmenuje Grandpan Granny, budeme testovat mod, se jmenuje Frozen Putler, vykračujeme vám, dejte odběr a dáme si jedna panové. Jsem trochu nakazený, nevadí, prostě je to Putin, je to Putler, jako Frozen, jako Granny, jako Grandpa i pes do kozy diváci. Putler je mimochodem Grandpa a Frozen diváci je Granny, dáme si start, dáme si kosmu, dneska bych se to chtěl odběrat. Dáme si start, dáme si chapter na lumeno 1, nevím panové, nacházíme se v baraku Granny a Grampy, diváci uvidíme, nějaká reklama, tutoriál, diváci to se uvidí, pro mě to novinka, diváci to novější mod, takže víte, jsme v pohodě, diváci, nevíme ta, jestli Granny nebo Grampa, to fakt netuším, diváci, jako Frozen, jako Putler dokonce, chapter 1, lumeno chapter 1, diváci, můžeme asi na to, nacházíme se baraku, Grandpan, Granny, diváci, ještě ne, tohle já se jdu načítat, uvidíme, diváci, jo, nacházíme se baraku, Grandpan, Granny, dokonce, je tu mod Frozen, i taky Putler mod. Můžeme asi dále preskoumáčit lokace a získat jiné věci, jako kary se s benzínem, koleso, druhé koleso, car keys, i potom další věci, které potom využiju, jako například šobovák, red case, sekera, i možná další věci, diváci, to si uvidíte, fakt divný obraz dokonce, diváci. Teď je obraz, takže můžeme asi dále preskoumat všichni lokace, diváci, to je fakt divný obraz, respektive to divná tapeta. Můžeme asi dále preskoumat všichni lokace, získat ty podstatné věci, a to je první pílka, potom zelený kůčík a taky získat šroubák, diváci, je to easy hra. Dneska to vydáme, diváci, tu kladivo, to potom využívá 100%, diváci. OK, sice mám pílku, mě to nevadí, je tu Putler jako Grandpa. A diváci, který je jako Frozen, jako tady ta ledová královna, diváci, se to řekne česky, anglicky, diváci, já nevím. To kladivo se vždycky využil, ne, že ne. Je diváci, máme zelený klučík a to znamená, že můžeme preskoumat všechny lokace, taky preskoumat, je Warpage, kde se diváci, já se někam nevím, vidí. Ta hra je velmi těžká, respektive ta hra je velmi lehká, na tom od Gosmora by nás museli zabíjet. Ani Grandpa, ani Granny, diváci, dneska to budeme kamera číslo 1 i kamera číslo 2. I kamera číslo si nemá panové, jedu Grandpa dokonce, i Granny, mají diváci pílku, ta pílka se vždycky využije, nežere prostě, jakoby na závěr zkusíme preskoumat všechny lokace, nutí textu, je to podobně, to moje práce, to moje práce diváci, když je můj kanál Tom Kizák, máte Granny playlist, jsou tam 180 videí a více, všechno můj kanál Tom Kizák diváci, máme desku, máme zelený klučík, jak je na poslední čas, a to diváci šobovák, tu je Putler dokonce, vynikající, to skvělý mod, dneska se vydarí, dneska to pojď diváci, dneska to půjde, diváci dáme to, jakoby jo, dneska bude další hra, krátká hra diváci, to se uvidí, tu je Klosek, Klosek diváci, Granny dokonce, Grandpa, Granny, Sun, God, Her diváci, to nepoužiju ten klučík, tu je Grandpa dokonce, jakoby je to šumovák, je to easy hra diváci, zkusíme preskoumat lokaci, jde Warpage a jde klučík, víme diváci, že jiný klučík je zasekaný. Diváci, ne, to se diváci uvidí, jestli tohle videjku bude klučík, respektive kód zabugovaný, to se diváci uvidí, divný tapeta, divný obraz diváci, taková divná tapeta, taková strašidelná diváci, máme tu zelený klučík, vynikající, skvělá zpráva diváci, dobrá práce, 3, 2, 1, teraz dokonce diváci, ten kód je zabugovaný, pojď, dneska to dáme, dneska to vyhrá diváci, dneska tu je novější mod od Grampy a Granny, Frozen a Putler dokonce, Granny je Frozen a Grandpa je Putler dokonce diváci, dáme to diváci prosím. Takže dáme si taky menší timelapse. Já jsem píča. 8, 5, 8, 8 diváci. OK diváci, už to funguje podle plánu, tahle hra bohužel někdy zasekaná, bohužel to někdy mi otáčí samo, já to nechám prostě dělá. Tahle hra, ale klučík, to je dobrá zpráva, to je vynikající zpráva, dneska se mi darí. Já prostě bych chtěl odnotit textura, bohužel to nejde odnotit, když tu jsou samé stejné textury u všech, u tady tu baraku diváci, takže máme všechno skoro hotový. Jako budu dělat si zpátky, proto páčí, dokonce se nachází tady té části a budu získat to koleso číslo 1 a budu dělat si zkusím získat koleso číslo 2. Diváci, nacházíme se tu na další koleso, je to první koleso, koleso číslo 1, je to pneumatika, kolo prostě do auta na panové. Máme koleso, to je dobrá zpráva, jako by dneska budu na další hra,
Bude krátká rád, to se diváci uvidí. Máme i koleso číslo 1 a půjdu zpátky do garáže, respektive půjdu tady, kde je to lokace potom. Získá tu další koleso a získá ten kalistr z benzínu, diváci. Máme koleso, dneska bude další rád, dneska máme, dneska to diváci vyjdeme, je tu Frozen alias Frozen Putler mod, kde jako Frozen Putler, jako Grandpa, diváci, to prosím Red K, cokoliv, co se budu použít, diváci, to se uvidí. Jakoby, není to Javlenán, není to Granny, je to prostě Grandpa, Grandpa, diváci, nemáme tu Red K, prosím. Diváci, tohle hra je velmi zasekaná, prostě se mi to tačí samo, prostě. Jakoby se nechci stěžovat, ale ta hra se otáčí sama prostě. Není to ono prostě, kamery svítí. Přijde Grandpa, diváci, já jsem prostě přišel Grandpa. Kladiváci, co se stalo, what the fuck man. To je Grandpa, to je reálný Putler dokonce. Tvěrovku se natáčel, prostě Putler alias Grandpa dokonce. To je podle to chuji načí, ale mě to nevadí prostě. Sekerička, měl jsem nějaké koleso. Cokoliv, diváci. Koleso tu není, to bude na garáži o této části, prosím koleso. Diváci, nemám koleso, nevadí prostě, koleso se vždycky hodí, neže diváci. Koleso prosím, tu není, ale máme tady ten kanister z benzínu, diváci, to se mi líbí, takže půjdu zpátky. Na hodní poschodí získat to koleso a půjdu dělat se zpátky, na hodní poschodí získat ten kanister z benzínu, respektive půjdu do sklepa. To znamená, že můžu asi na to diváci. To je top, diváci. To je prostě to, když hrajete nějakou rovku a říkáte si OK, to sklejím mod, a při tom diváci to sklejím mod není. Je tu Granny alias Frozen, Grandpa jako Putler je to skládá, ale prostě jakoby ty textury jsou věcně stejné. Kanestr je původní, nábytek je původní, krabice je původní, světa jsou původní, a celý jinak diváci to skládá, zatím mě to baví, je to skvělá diváci hra, takže mi to stalo v pohodě. Budu dělat si další díly, budu pokračování nějaký ty hrovek od Grandpy a Granny diváci. Mám diváci kanistr s benzínem, chtěl jsem diváci říct, že budou spoustu dalších od Grandpy a Granny. Jsou tu novější mody i novější videjka, které možná vydám, i které možná točí diváci, to se uvidí. Takže jsme tady v lokaci, kde Granny, kde Grandpa, čau Grandpo, čau Granny. A diváci, jdu do konce této hry, dáme si diváci vír, 3, 2, 1, teraz diváci, je konec této hry, je konec toho videjka, takže uvidíme se stále, uvidíme, co bude. Bude to vidíváci, jo psátelé, je tu starší ukázka, je tu vyhra, jsme na konci našeho videa, takže jsme zoukali a my se u dalšího dílu Grandpa Granny Modu, tak zadíváci, ahoj, čau čau.